Paška vzadu. Hodně se ztratíme. Když ji ztratíme, tak se hodně. Jo, ten bordel, to je dobře. Hele, větvička, vole, jsme zajeli na topení.
Jede vemu tamhle, co to je z toho. S popahem. Natočíme někdo. Já už jsem ho natočil. Od té doby se o něm zpívají písničky po celých státech a tohle je jedna z nich. Jack Jack měl rád jednu holku, ona Jack Jacka ne, jí to tak trochu žralo, tak přemýšlel, co udělá. A tak Jack Jack hned sednul za svůj trak, a tak Jack Jack zasednul za svůj trak. Jack Jack řekl fuck, fuck, a řídil nákladák. Ta druhá Jacka chtěla, tu Jack Jack ale ne, jí to tak trochu žralo, Jack přemýšlel, co udělá. A tak Jack Jack zasednul za svůj trak, a tak Jack Jack zasednul za svůj trak. Jack Jack řekl fuck, fuck, a řídil nákladák. Někdo kdo? Zdravím všechny Čechy. Bude to na ČTR. Pozdrav je z Rumunska. No. A když mluvím o Čechách, tak to... Kdo se toto bejí? A mají to dobrý pivo, skoro český. Jo, tam už je dobrý. Lux, Ursus, Silva, Ursus a to... Rayman. Ale tam toto už tu značku si bohužel nepamatuju. To je značek hodně. To. Ty s tím prostě musíš skončit. Já jsem zase zkoušel, já jsem 10 let nekoušel. To ženatej, tak mu to nedovolím. Ona holka byla malá, tak jsem přestal kouřit, když byla ta mladší, byla malá, tak jsem prostě jsem se špajc, nebudu kouřit. Vydržel jsem to, nekážu se. Tak oni se ty začou křišťalovi, jak jim říkáte, jim to obrazovat? Plazmový. Tak on chtěl nahrát tady nějaké tradice, které jsme teda český. Tak on také přijel večer a i to chtěl nahrát, že druhý den odjížděl. Tak nahonem jsme něco dali dohromady s naší kasou a ty jsme teda do kulturního domu a tak jsme mu to představili. To víš, to jsou Japonci, takový, to si nesměl kouřit, když ty mikrofony všechno roztáhnou a ten zvuk, tak
to si nesměl kouřit, to si nesměl na světě nic. No, no to vadí, to vadí, to. To bylo hrozný smutný. Tak, tak oni drží na tyhle ty nástroje. To. Ono to je fakt, on ten kouř se lepí. Já s tím natáčím kouři, že ho můžeš krájet. No to bylo za Uhersko-Maďarsko a máte teda historie, jak vyprávěli naše předkové, bylo to, že se jim slibovalo tady do těch krajů tady dobrý výdělky a tenkrát ve střední Evropě byla velká bída. A za to část, která nebyla ani jak se to obsazená, puština, no. A byl jsem stěhovaný na těžit dřevo a takhle. On si se právě rád dělá takové věci, no, že? On to točí, ale jdi nám. Tady? No. Už se vám líbil. No. No tak já bych mu nechal třeba, kdyby vám tady rozmržil něco. Na medry nějaký, si potřebuji. Máte fengu? Ne. Cicada.
Benda konečně jenom něco v životě dělá. A tak se pan Šuster z Ronova nad Doubravou zamyslel a spočítal, že normální konev má 117 otvorů v tom kropítku a že je to škoda. A udělal do něho pouze 13 otvorů. Už to funguje na té konvi, konev šetří vodou. Jediné je na čem, kdo opravdu vážně záleží.
dobách, odnesl je vánek jako pan Pelíšek. Pápíří, pápíří, jediné je na čem doopravdy vážně záleží, záleží. Baví léto, baví léto. Vyšuměli řeči o rozličných věcech, zprávy důležité právě. Jednou tak vyšumí, ty, co spolu vedem, oči vykulené, odnese je vánek, jak to pan Pelíšek. Pápíří, pápíří, jediné je na čem doopravdy vážně záleží, záleží. Baví léto, baví léto. She sits on her ass, he works his hands through the bar.